Právě je sobota po 12. hodině a já jdu dělat něco, co mě baví. Natáčení dalšího videa pro vás. V dnešním videu bych chtěl mluvit o tom, proč si myslím, že je realitní makléř životní styl a proč já osobně ho mám fakt rád. Na začátek bych chtěl říct, že jsem si vědomý, že vlastně tuhle tu kariéru, tady ten biznis dělám teprve rok a půl. Nevím všechno, ale chci tohleto video pojmout spíš jako nějaký sdílení mých dojmů z tady této branže a schválně klidně za pár let natočím video, kde budu porovnávat nějak jako ty svý dojmy, který jsem měl dnes a pak třeba v budoucnu. První věc, vydělává vám biznis a ne čas strávený prací. Předtím, než jsem začal dělat realitního makléře, tak jsem měl s biznisem vážně jakoby nulový osobní zkušenosti. Vždycky jsem se o tohleto téma zajímal, četl si o tom, koukal na videa, ale úplně jsem si nedokázal představit, že bych sám takovej styl života vedl. Od 15 let jsem chodil na různé brigády. Pracoval jsem v KFCčku, byl jsem na kiosku a na různých dalších brigádách. A teď jsem byl vystaven tomu, že si jedním obchodem můžu vydělat víc, než na brigádě, kde jsem pracoval celý léto od rána do večera. No, byl to pro mě trochu šok. Byl pro mě docela zlomový okamžik, kdy jsem si uvědomil, že se nemusím živit na měsíční bázi se svázáním od 9 do 5, ale že to jde i jinak. Už vím, že biznis, jakýkoliv, nejen ten realitní, má možnost vám přinést obrovský naplnění, ať už to finanční nebo duševní. Opravdu obrovský věc, která mě vede k tomu, že moje práce je vlastně svým způsobem životní styl, je to, že nemám určitou fixní pracovní dobu, nebo nelze přesně určit, kdy pracuji a kdy ne. Nákup nebo prodej nemovitostí hraje velkou roli ve změně životní situace. Rozvody, úmrtí, investiční rozhodnutí, jo? Všechno možný. Můj biznis spočívá v řešení situací spojených s nemovitostmi. Tak, aby klienti nepochybovali o tom, že je celý obchod oboustranně výhodný. Je vlastně docela zajímavý, jakým způsobem můžou někdy vzniknout zárodky vašich obchodů. Na tyto situace narážíte i ve svém volném času, během běžných interakcí s jinými lidmi, během normální konverzace. Tady troupí. Výborný. Může se to stát opravdu kdykoliv. Docela vtipný bylo, když jsme jednou s kamarádem chtěli poznat nový holky a šli jsme s nima do baru. Rozhodně to nebylo účelem toho, proč jsme je v první řadě oslovili, ale vyšlo na povrch, že rodiče jedné z dívek chtějí prodat byt. Asi chápete, co myslím tím propojením profese a životního stylu. Získám mít na biznis během toho, co flirtuju s krásnou blondýnkou na baru. Šílený. Nebo dám příklad na mojí kolegyni, s kterou doufám, že v budoucnu natočím i vlog, velmi zajímavá, úspěšná makléřka, která se zaměřuje na prodej nemovitostí i v Řecku. Ona ví o Řecku hrozně moc, vždycky si s těma lidma sedne a pochopí jejich nějaký potřeby a ve chvíli, kdy to nějakým způsobem sedí s tím, co ona nabízí, domluví se s nima, že si udělají takový krásný výlet, vezme je na dovolenou, ukáže jim tam, co má na té dané lokalitě ráda a třeba jim i tu danou nemovitost prodá. Na druhou stranu si ale uvědomte, že jestli tady tomu biznisu opravdu podlehnete, tak vás myšlenky na reality budou doprovázet opravdu furt, protože tuhle tu živnost, tenhle ten biznis, tuhle tu osobní značku máte na starost jenom vy. A to je docela velká zodpovědnost. Je spoustu lidí, pro který by to nebylo. A to je naprosto v pořádku. Každý máme nějakou svoji cestu, nějaké svoje naplnění. V realitním biznisu se můžete neskutečně vyvíjet. Jak finančně, tak ve způsobu přemýšlení. Vyvíjí se i způsob vaší práce. Ze začátku o sobě budete muset dávat co nejvíc vědět, aby se na vás případně mohli obrátit lidi s řešením pronájmu, řešením prodeje, řešením koupě nemovitosti a tak podobně. Zároveň ale musíte dokázat to, že jste pro řešení jejich problémů ti praví a ukázat dobře odvedenou práci a výsledky. Jak na to ale? Hledáte příležitosti, kde to jen jde.
Způsobů je opravdu mnoho, přemýšlím, že o tom natočím samostatný video. Například jedním ze způsobů je, kdy jsou vaše cílová skupina samoprodejci. Jde o to, že sami si ve většině případů nejsou schopni tu nemovitost dobře prodat. Takže spolupráce s váma jim přinese nejen peníze, ale častokrát jim ušetří i notnou dávku nervů. V další etapě, ve které se upřímně nacházím i já, si snažíte budovat systém, který vám generuje takzvaný leady, kontakty na lidi, kteří chtějí například prodat nějakou nemovitost. To dělám například formou videí, reklamy na Facebooku a obecně internetové reklamy. Ale vůbec nejlepší nosič vaší služby jsou spokojení klienti, kteří vás můžou doporučovat jejich známým a přátelům, kteří budou v situaci prodeje, nákupu či pronájmu nemovitosti. Potom je fáze, že se na vás obrací tolik lidí, že už sami nestíháte. A kdybyste dělali víc a víc zakázek, tak budou ztrácet na kvalitě. A to určitě nechcete. Takže se soustředíte na to, v čem jste opravdu dobří. A to je nalezení cesty, jak nejlépe prodat danou nemovitost. Zbylé časově náročné aktivity necháte na makléři, kterýho jste práci naučili dělat a víte, že je na něj spolek, a dáte mu podíl na zakázce. Pro příklad takového makléře nemusím chodit daleko. Je jim Jan Bareš, s kterým točím na tomhletom kanálu vlogy. Kdyby měl všechny obchody realizovat sám, tak spí tak 3 hodiny a nezastaví se. Má tedy pod svou makléře po celé České republice a nyní na Slovensku, u kterých ví, že naplní správně jeho strategii prodeje. Mimo to, že dohlíží na to, aby vše šlo podle plánu, jak má, se může věnovat na rozvoj svého podnikání nebo prodeji drahých nemovitostí. A tím se dostávám k další části. A to je posun v tom, jaké nemovitosti prodáváte. Makléři jsou placeni, jak určitě víte, provizemi, které jsou standardně od 3 do 5%. Určitě vám ale dojde, že dostanete o něco víc peněz z prodeje vily za 20 milionů korun, než z prodeje chaty za 2 miliony korun. Sranda ale spočívá v tom, že limit té hodnoty nemovitosti, kterou vy teoreticky můžete prodávat, nemá strop. Například činžovní domy v Praze tak jsou běžně od 100 milionů a výš, prostě nemovitost za 500 milionů. A když se podíváme do zahraničí, tak i tohleto jsou vlastně malé částky. No ale většinou k prodeji takovýchhle nemovitostí nepřeskočíte hned. Je to nějaký vývoj. Už máte síť lidí, přes který se k takovýmhle obchodům dostanete. Ale i například zmiňovaný Jan Bareš začínal na chatách, jo, a malých bytech na Benešovsku. A dnes už víme, kde je a kam míří. Něco, co se mi opravdu moc líbí, je to, že potkáváte neustále nové lidi, kteří jsou mnohdy zajímaví. Přináší vám to nejen nové obchodní příležitosti, nějaký rozvoj myšlení, jo, vlastně co se týče biznisu, tak se dozvíte strašně moc věcí i z jiných oborů. A taky vám to přinese i nová přátelství. S některýma klientama se rád scházím i vlastně po tom, co spolu uzavřeme nebo někdy i neuzavřeme obchod. Zároveň můžu mezi sebou lidi propojovat. Už jsem takhle vlastně jednomu svýmu kamarádovi dohodil účetní biznis jenom díky tomu, že jsem potkal chlapa, který už chce předat vlastně ty svý kontakty a tu práci někomu jinému. Takže jim můžu pomoct a to mi přijde jako krásný nefinanční bonus k mojí práci. Jestli přemýšlíte nad tímto biznisem, nad realitním biznisem, neváhejte se mi ozvat. Mile rád vám budu věnovat svůj čas a poradím vám, jak do začátku, jo, zodpovím na nějaké vaše dotazy. Případně vás můžu propojit s Honzou Barešem. Je to na vás. Zároveň, jestli víte o někom, kdo chce prodat nebo pronajmout nemovitost, neváhejte se mi ozvat, odvedu tu nejlepší možnou práci. A za vaši důvěru vás odměním částí z mý provize. Já vám moc krát děkuju, že jste se dokoukali na tohleto video až sem. Doufám, že se vám líbilo. Jestli ano, nezapomeňte mi dát like, popřípadě komentář k tomuto videu. A já se na vás budu těšit příště. Mějte se. Ahoj.